dlouho ne. Mohl si ještě natočit ten tram a ještě ten se přijede, nebo by měl. Který? Tam přijedeš ve 14.4, ne? Já ne, no ale já myslím, že uvidíme chvíli, počkáme, ale. No, ale opravdu chvíli. Ještě to nemá. Já se jdu podívat, jak to tady je. To je... To je tohle, na nepomoc. A 15.4 až na sedlici a až 15.12 od nás. To už ne. Proč ne? To je za půl hodiny a stejně nemáš tolik paměti. To ani ten druhý vlak si nemůže. Ten druhý, počkáme, až přijede. Až přijede, tak pojedeme, jo? Až odjede. To je až po 3 hodině, to je zase ještě za skoro půl hodiny. Vážně? No. A tam ten odjezd, příjezd a odjezd vlaku si natočím ještě, nebo ne? Nebo ne. Příjezd. A příjezd a odjezd už ne. Stejně nemáš tolik paměti. Teď si natočíš odjezd, jo? Jistě, ale u tam toho příjezd, ne? Mhm. Podívat zítra ráno, když na to přijde, když ve čtvrtek by zakázky nemá. Ale v klidu si natáčí, já se to tam jdu křipnout na kolo ty krabice, jo? Opravdu. Tak já si schovám zatím sem do stínu, abych... Cože? Nikdo nevodne. A proč mě zrovna? Proč bych to dělal? Neměl jsem tam vás.
Pravděpodobně. A ten se přijede, jestli přijede, tak se ho chci ještě natočit. Čo? Vážně. Jako přesně. No, 18 se rozdělíš na 3 díly, to je 18 dělí na téma 6, ne? A chybí 5. Já nevím, kdo mi odvezl svačinu. Takže pro příště neodvážet mění svačinu. Starče. Hele, a semafory cunkají, což znamená, že asi už přijede. Ano. Paráda. Už přijíždí. Ano, to je dobrý nápad. Přestupujte na koleji číslo 4 do osobního vlaku 2019. Dopravce České dráhy do stanic Neponu. Spodíte 14. Paráda, chacha.
první odjíždí. A takže ještě pak tenhle a... Ne, tenhle nebyl přijde. Tenhle odjede kdy? Až skoro ve 14. Jako vážně. No. Ale tenhle si natočí tu kemo. No. Tak ještě 4 minuty, aby to mělo 15 minut, na to... To stát vydržíme, ne? Hele, vyjíždí další, tak ten si ještě... No, jasný, tak začnu si ho to natáčet. Neutíká. Že by jel tenhle tam, ale nevím. Mně nevadí, že budete dělat až do večera, hlavně, že budu mít naši. Ale mě to vadí, to bylo. Co se stalo? Ještě chvilku, prosím. Nezlob. Na to si tu čtvrt hodinu a jeden. Ach jo. Nedrž. Nemohu si na to spolu... Ještě chvilku počkat. Tak ještě, jestli tenhle bude přijít na jinou kolej, tak ještě to... Nebude, to by jenom popojížděli. Opravdu. Tak daleko. Jestli pak pojedeme a ten přes začne zvonit, tak... Nebude zvonit. V tom případě tady zítra budeme delší dobu. Ale ano. Přejde asi můžem, že zvonem od 15. Tak můžem? Moment. Tak pokusím, jdeme vážně. A nemohu si dát alespoň něco k pití z automatu. Ne, nemůžeš, protože ty ho zdržuje dva. Ne, nezdrž. Ne, já bych si chtěl dát kafe. Tak ne, no. Tak zítra, jo? Ne, kafe, prosím. Ne, nebudeme tady už. Kafe? Ne. Ale já mám šíce. Tak se napěšně. To je zajímavé, že... Tenhle popel, tak já bych chtěl... Zítra ti tady nechám díl. Jakože tady budu sám? Ne, jakože tu budu s tebou. Déle nebo kratší dobu? Déle. V tom, hele, tak když sem přijedeme zítra třeba ve dvě, tak tady budeme ve do čtvrt na čtyři. Čtvrt na čtyři, jo, a vemeš si svůj telefon, jo, tam máš přece jenom... Ale do školy ne. No tak já ti ho přivezu. Ale tentokrát už vážně. Jo, tak řekneš Romanovi, aby mi to připomněl. Vašek vám to nepřipomene a zase... Nezapomenu.
tak já to dám už opravdu na 18 minut. Ty vole, a kolik tam máš? 16. No ale ta moje vlaková videa mají úspěch na YouTube. No, to je dobře. A přísaháte, že tady zítra budeme na 4 na 4? Jo, a přísahat nebudu. Protože tady by mi to nesvítilo. Ale chcete vážně dělat, nebo jen mě taháte z nádraží? Chci dělat. Zítra je poslední den, kdy můžu poslat zakázky. Zítra nechci slyšet žádné výmluvy. Musím ještě v oběd na přepravu, protože mi paní poslala adresu, co mám balík ze včerejška zabalený až dneska. A můžeme tady zítra být kratší dobu? Ne, řekli jsme další rok. Takže krátkou. Já vás už znám, že budete chtít zase domů. Je to 18? Ještě ne, ještě půl minuty. Takže zítra tady budeme 8 minut. A co se vám nelíbí na vlacích? Mně se líbí vlaci. Česky. Moment, ještě 17 sekund. Jestli zítra řeknete, že tak dlouho tady nebudeme. Když ti něco slíbím, už jsem to nikdy nedodržela. No ale budeme třeba tady hodinu dvě. No hodinu dvě asi ne, ale když pojedeme v okolo druhý, tak hodinu asi jo. Jestli začne zvonit přejezd. Ne, začne.